Ačkoliv by se mohlo zdát, že s plnou palbou multiplatformních titulů a her, které vychází čistě na konzolích, už nemají PCčkáři nic pro sebe, tak nemusíte propadat smutku. Pořád jsou hry, které si na konzolích nezahrajete. No a začněme tou, na kterou PCčkáři mohou být asi nejvíc hrdí. A tou hrou je Pillars of Eternity 2 Deathfire. Ten mimochodem dokazuje hned celou řadu věcí. Za prvé, lidé z Obsidianu ještě nepatří do starého železa. Za druhé, můžete udělat dvě úspěšné crowdfundingové kampaně za sebou. No a nakonec za třetí, hráči pořád chtějí staromilská RPG. V případě Deathfire se opět vrátíte na Eoru a v kůži Watchera budete prozkoumávat duše i minulé životy jejich obyvatel. Robustní RPG vzniká už od konce jedničky a vývojáři slibují, že už nebudou opakovat předchozí chyby týkající se převážně soubojů. Čeká vás plnohodnotné RPG na stovky hodin bez jakýchkoliv kompromisů. Svého vydání se v roce 2018 má dočkat i střílečka Escape from Tarkov, která reflektuje popularitu současných survival her. Tuto hru zdobí perfektní taktický souboj, pocit neustálého strachu o vlastní život a neutuchající nutkání neustále se připravovat a vybavovat na nadcházející souboje. V porovnání se super úspěšným PUBG je Tarkov mnohem temnější, vážnější a do velké míry i složitější hrou, která má vedle skvělého gunplaye také perfektní zvuky a snaží se oslovit vyspělejší hráče. Momentální alfa verze je navíc v perfektní kondici, takže vlastně ani nemusíte čekat na úplné vydání. A že PC hráči umí ocenit klasické žánry, naznačuje i blížící se vydání Bard's Tale 4 Briana Farga. Podobně jako Pillars, také tato hra prošla úspěšnou Kickstarterovou kampaní a od svého oznámení před 3 lety spěje ke konci svého vývoje. 4. díl slavné ságy bude věrný dungeon crawler pojetí, ovšem na rozdíl od Tormentu či Wastelandu se ve first person perspektivě přesunete do středu samotné akce. A upřímně, návrat po 30 letech, tak to si nenechám ujít. Další hrou je český Chuchel, který si srdce fanoušku získává už před svým vydáním a je už nyní takřka jisté, že půjde o hit. Amanita zkrátka umí a po Botanikule či Samorostovi chystá další svérázný titul, ve kterém půjde stejnou měrou o herní i stylistický zážitek. Chuchel je navíc mile pitomou záležitostí, ve které se ujmete role vlasaté koule, která si to směřuje v rámci plošinovkových úrovní za třešní. No a tvrdit na základě slibu, že díky pevnější struktuře a rozdělení na ucelené levely půjde o tradiční plošinovku, by byl jednoduše hřích. Pokud vám tedy není osud českých her lhostejný, na Chuchla se rozhodně připravte. V letošním roce se také vrátí tradiční pojatý díl ze série Total War, který se bude tentokrát věnovat situaci na dnes britských ostrovech, a to v době kolem 8. a 9. století. Zajímá vás, jak to bylo s vlivem Severanů, kam to dotáhl Ragnar Lothbrok, nebo jak moc se v této době lišila velšská a skotská armáda? Na tohle všechno odpoví hra, která bude mít v rámci série nejdetailnější mapu a protáhne vás doslova každým koutem Albionu. Návrat vítám i proto, že Total War vždycky fungovala jako učebnice dějepisu a po Warhammeru je na čase vrátit se ke knihám. Nebo počítačům? No, to nechám na vás.